se podíváme na rychlo diagnostiku průmyslového zdroje s napětím 5 V a proudem 3 A. Zdroj přestal chodit. Zdroj prostě a jednoduše v jeden okamžik prostě přestal fungovat bez jakýhokoliv projevu smradu, zakouření, záblesku, akustických efektů, prostě ničeho, prostě a jednoduše přestal fungovat. Takže my se dneska podíváme, jak rychle zdiagnostikovat takovýhle zdroj, protože vzhledem k jeho cenovce se nevyplatí nějaká velká, dejme tomu, diagnostika a dejme tomu nějaký velký investice v podobě výměny transformátorů a drahých součástek. Podíváme se teda na to, jak efektivně tady ten zdroj zdiagnostikovat. Nejdřív si ukážeme vůbec, co ten zdroj dělá. Tady teda mám přívodní šňůru, prodlužovačku, připojený kabel, tady vidíme teda chuchvalec drátů, čili je to přívodní šňůra do zdroje, a když zapojíme zdroj do sítě, teď si můžeme ověřit, mám tady jenom jednu ruku, že opravdu je na vstupu napětí, tady se nám rozsvítí na zkoušečce, doufám, že to je vidět, R-ko. Takže opravdu fázi máme na fázi a zdroj nedělá vůbec nic, čili nesvítí vůbec ledka, ani teda nebudu připojovat multimetr, protože ta zelená ledka by nám měla signalizovat, že je zdroj v pohodě a že generuje na výstupu napětí. Takže my se podíváme dovnitř, rozděláme si ten zdroj, podíváme se na hlavní komponenty a vyzkoušíme si jejich funkčnost. Zdroj mám rozdělaný, čili mám rozdělaný chladič, šásko, ochranný kryt a desku mám venku. Na první pohled ten zdroj je absolutně netknutý, nikde nejsou žádné památky od nějakého výboje, přerušené cesty, studeného spoje. Ten tišťák vypadá naprosto v pohodě. Z druhé strany vidíme, že součástky jsou taky netknuté. Ani jedna není nějak vypálená, bouchnutá, takže opticky ten zdroj se tváří naprosto v pořádku. Jak bychom měli postupovat dál? Tím, že ten zdroj neví vůbec žádný známky života, tak první věc, na kterou se podíváme, je tavná pojistka. Takže tavná pojistka je tady v tom místě, jo, tady ta baňka, a když se podíváme detailně na tu pojistku, tak vidíme, že je v pořádku. Pak zde máme usměrňovač a filtrační kondenzátor. Takže měli bychom pokračovat dál, že vyzkoušíme usměrňovací můstek, jednotlivý diody, většinou 1N4007, 1A 1000 V. A dál bychom měli změřit napětí na kondenzátoru, který by mělo být o hodnotě přibližně 320 V. Pokud tady budeme mít napětí, tak si můžeme být jistý, že je spínací tranzistor s největší pravděpodobností v pořádku a není proražený, protože kdyby byl spínací tranzistor primárního obvodu proražený, tak většinou vezme ten primár do zkratu a vypálí nám například jeden pár diod v můstku a pojistku. Takže pokud tam budeme mít 320 V, primár je OK a můžeme se přesunout na sekundár. Na sekundáru taky změříme diody, tady jsou teda tři Schottkyho diody paralelně, takže změříme jenom jednu a ona vlastně se nám do toho jednoho měření projeví všechny ty diody. Takže kdyby některá z diod byla proražená, tak bychom to viděli na multimetru. V případě, že si přepneme multimetr pro měření úbytku na diodě. Tak, co tady máme ještě dalšího? Máme zde určitě kondenzátory, které můžou být taky vadný. Ale vzhledem k tomu, že porucha u toho zdroje nastala ranou, čili nezhoršovala se postupně, tak bych typoval, že ty kondenzátory budou v pořádku. Takže podíváme se na tedy ty komponenty a budeme moudřejší. Jelikož se mě jednou rukou špatně měří, tak jsem teda měření provedl mimo kameru, přičemž teda jsem změřil té diody ve vstupním krecově můstku, takže přepnul jsem multimetr na měření diod a každou tu jednotlivou diodu jsem proměřil tak, abych viděl úbytek přibližně 0,5 V. Takže všechny ty diody jsou v
pořádku. Výstupní diody Schottkyho tak jsou taky v pořádku. A na kondenzátoru při zapojení do sítě se opravdu objeví napětí přibližně 325 V. Takže primární obvod v té silové části je v pořádku a výstup, ty diody jsou taky v pořádku. Tak, kondíky jsem zatím neměřil, ale jak jsem říkal před chvilinkou, nemyslím si, že by tady v tom případě vanul vítr od poškozených kondenzátorů, protože ten zdroj jeden den fungoval a druhý den fungovat přestal. Takže je to prostě chyba, která se stala ranou. Takže zaměříme se na další věc, kterou je potřeba splnit, nebo kterou potřebuje ten zdroj pro naběhnutí. Ten zdroj nabíhá tak, že ve finále vy, když ho připojíte do sítě, tak nejdřív je potřeba, aby ožil řídící obvod spínaného zdroje. Ten s největší pravděpodobností ožívá tak, že si na prvních několik okamžiků, teďka nevím přesně čas, to má každý obvod jinak, tak si přes nějaký rezistor o hodnotě jednotky megaohmů vezme energii z hlavního kondenzátoru přímo z potenciálu 320 V a přes nějaký odpor je napájený ten řídící obvod. Což je teda vlastně ten první krok, který musí nastat v tom zdroji, aby se rozeběhnul. Potom, když se zdroj rozeběhne, tak ten transformátor má nějaký, dejme tomu, pomocný vynutí, z kterého je potom ten zdroj živej. Takže potom už teda proud neteče přes ten nějaký omezovací rezistor řádově kiloohmy, ale už žije z nějakého pomocného vynutí a dochází zde opět k usměrňování pomocí nějaký Schottkyho diody, bude to buď tadle nebo tadle. Takže ty si ještě můžeme taky změřit. Ale to, že ten zdroj nenabíhá, tak spíš bych čekal, že bude chyba někde v tom úplně počátečním okamžiku navuzování toho integráče. Takže já se podívám na to, který rezistor z tady těch THTčkových, podíváme se z druhé strany. Tak tady teda nejsou žádný SMDčkový komponenty. Takže podívám se na to, který z těch rezistorů má hodnotu podle čárkového kódu kolem 1 megaohmu a na ten rezistor se zaměřím. Ještě než jsem hledal ten rezistor, který slouží pro nabuzení toho obvodu spínaného zdroje, tak jsem zkontroloval tady ty dvě diody a ty jsou v pořádku. Tak, co se týče toho předpokládaného rezistoru, který slouží k nabuzení toho zdroje, tak by to měl být tento rezistor s tyrkysovou barvou, který má dle čárového kódu hodnotu 1,5 megaohmu a měl by teda sloužit proto, aby když zapneme ten zdroj do sítě, tak přes tenhle ten rezistor je napájený tady ten integráč, jo, ten rozeběhne ten spínaný zdroj a potom po nějakých milisekundách, tak potom ten obvod žije z energie z pomocného vynutí. Takže tady máme tu R3, která by za to měla být zodpovědná. Měla by mít hodnotu 1,5 megaohmu. Tak a já to teda zkusím jednou rukou. Tady zapíchnu jednu sondu, tady druhou, takhle, čili opravdu to tam drží. Jo, takhle to můžete vidět. Tady mám teda kšandy od multimetru a můžeme vidět, že odpor je nekonečno, takže s největší pravděpodobností tenhle ten zdroj nefunguje kvůli tomu, že vlastně nemá žádnou energii pro rozeběh. Takže já zkusím ten rezistor vypájet, ještě ho změřím mimo obvod, abych se byl 100% jistý, že je špatný. A pokud bude špatný, tak si myslím, že po jeho výměně ten zdroj opět vesele naběhne. Rezistor mám ze zdroje venku, takže tady v té části byl předtím ten rezistor, teď ho mám tady vytažený ven. A opravdu, co jsem ho teďka měřil, tak vykazuje otevřený obvod. Já to teda zkusím nějako, no,
Nevím, jestli to bude jednoručně tady s těma hrotovejma. No, hrotovejma sondama. No, takhle, asi mě budete muset věřit. Prostě a jednoduše, tady ten rezistor se tváří jako otevřený obvod. Jo? Teď opravdu těma sondama se k tomu jednou rukou nechytnu. Ale tady ten rezistor se tváří jako otevřený obvod. Takže já ho nahradím a vyzkoušíme po výměně, jak se ten zdroj bude chovat. Takže tady ten prcek prostě jde pryč a bude tam jeho kámoš. Proved jsem výměnu rezistorů 1,5 megaohmů. Tady můžete vidět, jak jsem to vyřešil. Tady vidíte dva rezistory spojený do série. Dva odpory do série jsem nespojoval kvůli tomu, že bych neměl jeden rezistor 1,5 megaohmů. Spojil jsem dva do série 820 kΩ, pardon, tak aby mě to dalo hodnotu přibližně těch 1,5 megaohmů. Ale proč jsem preferoval spojení dvou rezistorů do série místo jednoho rezistoru? Jde o to, že tady na tom rezistoru vzniká velký úbytek napětí, a to 320 V. Víceméně teda 320 minus nějaký napětí 20 V na tomhletom kondenzátoru. Takže úbytek napětí na tom jednomegovém rezistoru je přibližně 300 V. Pokud zvolíme sériovou kombinaci dvou rezistorů, vyrobíme napěťový dělič a to napětí se rozdělí jednotlivě na oba dva rezistory v poloviční hodnotě. Takže tady ty rezistory by teďka měly mít větší odolnost vůči nějakému napěťovému průrazu, než v případě toho jednoho rezistoru, který byl ve zdroji instalovaný od výroby. Takže provedl jsem teda výměnu a teď se podíváme, jestli zdroj funguje. Takže na výstupu mám zapojený takhle na sladko jenom voltmetr. Nastavíme si teda na stejnosměrný napětí. Každopádně to, jestli ten zdroj chodí nebo nechodí, by nám měla tady signalizovat tady ta zelená ledka. Takže tady máme šňůru. Jo, píchnu to teda do prodlužky. Jo, a už vidíme, že nám ledka krásně svítí. Na výstupu máme napětí 5,14 V. A pomocí tady toho trimříku si můžeme napětí ještě upravovat. Jo, takže teď pohybuju tím trimrem. Jo, takže necháme tam 5,14, 5,15 napětí, který tam bylo předtím. Jo, ale každopádně můžeme říci, že opravdu závada v tady tom zdroji byla pouze v tom jednom rezistůrku, který po výměně celý zdroj oživil. Takže i když je to zdroj poměrně laciný, co jsem koukal, novej od Meanwellu stojí kolem 350 korun, tak pokud víme, na co se rychle zaměřit v tom zdroji, dokážeme ten zdroj rychle diagnostikovat a pomocí součástky za korunu prostě ten zdroj dokážeme oživit a zpátky probít k životu. Takže děkuju za pozornost. Já bych tady ten zdroj samozřejmě ještě teda zatížil, jo, čili nějakou dobu ho budu testovat, jenom jestli teda funguje tak, jak má, ale já bych řekl, že prostě bude chodit suprově. Takže ještě jednou děkuju za pozornost a u nějaký další opravy se budu těšit. Tak jo, mějte se pěkně a naschle.